Pozvali jsme v podstatě všechny, kteří nám tady pomohli s tímhle mlýnem, nebo všichni, co jsou s tím spojení, a jako rodově. Udělal jsem to trošku podle Honzíka Drozda, který chtěl svým jako takovým gestem poděkovat všem, kdo se na tomhle mlýně podílel, jak starosta nám pomohl, nebo představenstvo nám pomohlo tím, že nám vyšli vstříc, že to je pro ně památkově významný objekt, nám to pomohlo tím, že jsme získali peníze, dotace, že jsme byli schopni to spravit, a tím jsme přispěli zpátky do obce, že mají zase možnost se něčím pochlubit, když není to jako, že bychom se chtěli vychloubat, to určitě ne. Takže děkuju starostovi, děkuju vám všem řemeslníkům, děkuju všem, kdo jste dneska přišel, naši podporu rodině. Vítám hlavně paní Pavlínovou Mlejnkovou, paní, která má přímé vazby. A doufám, že se vám bude líbit to, co jsme společnýma silama vybudovali. A já musím Františku moc poděkovat, že tady toto vybudoval, že to nespadlo. A myslím, že můj tatínek v tom mlynářském nebi ti byl nápomocen. Děkuju, ale nebyla to jenom moje práce. Podívala se manželka, i holky, i ty nevděčné práce. Díky vám všem, předávám to starostovi obce. Já, když jsme se domlouvali na tom, jak Franček to tady chce nějakým způsobem zachránit, tak jsem se podíval trošku do internetu a tak jsem zjistil vlastně, že první zmínky tady jsou z roku 1678. To je vlastně 3,5 století. A tady toto, kdo si to pamatuje, tak to vlastně už bylo skoro na spadnutí. A myslím si, že se tady udělal obrovský kus práce a jsem rád, že my jsme tou troškou taky přispěli, že jsme vlastně to uznali jako zastupitelstvo, že je to památně významná stavba, protože jako historicky to nemůže být, to ze zákona nejde, ale nicméně to pomohlo a já si myslím, že v té obci tady tyto věci, které tady byly, jak jsem říkal, více jak 300 století, a že se to znova pro budoucnost, pro naši generaci a pro příští udrželo s tím, že vlastně de facto to bylo na zbourání a kdo byl už vevnitř, tak ví, kolik práce se tam udělalo. A to teda je hlavní zásluha tady Františka a Lady, že se do toho pustí. A tak jasně, jsi to řekl. A ostatních, co jste tady samozřejmě. A
Říkám, je dobře, že se to zachránilo a že to bude do budoucnosti ukazovat, jak byli naši předci šikovní, jak si vážili práce, jo, což mnohdy dneska nevidíme, a jak z důmyslností všecko dělali. Takže jsem rád, že i pro obec to má velký přínos, jo, že se tady vlastně toto zachovalo, a věřím tomu, že se to bude opečovávat a že ti návštěvníci, kteří sem přijdou, takže budou se zájmem tady toto dílo obdivovat. Takže ještě jednou vám moc děkuji i za obec Plenkovice a přeji vám, aby se vám tady dařilo a aby se to ještě trošičku pořád vylepšovali, jak určitě budete. Takže Františku, je to výzva děkuji, pro nás. Děkuji za obec. Chcete, pane Havlín, chcete něco říct? Je to náš jmenovec, jakoby Havlín, no, nositel tohle slavného jména. Já jsem syn bratra pana Cyrila Havlína, Františka Havlína. Býval jsem tady od nejmenších, nejútlejších let na prázdninách. Jezdívali jsme sem vždycky a prostě Plenkovský mlýn pro mě bylo něco velmi významného. A ty vzpomínky s ním spojené, to prostě je něco, na co se nedá zapomenout. A teď, když vidím, jak ten mlýn v současné době vypadá, tak musím se přidat ke všem těm, kteří už vyslovili svůj dík současným majitelům, to znamená panu Veselému Ladě a jejich dcerám, protože jsem slyšel, že se velmi, velmi podíleli na vyvážení všeho možného šrotu a tak dále, že to muselo být, každý, kdo z nás, kdo dělal na stavbě, tak ví, co to je za strašně těžkou práci a nepříjemnou práci. Takže chtěl bych jim poděkovat a především mají u mě velké uznání prostě za to, co tady udělali. Skutečně musím říct, že já jako člen rodiny Havlinových jsem hrozně rád, že tady tento mlýn zůstal zachován a moc, moc děkuji. To bylo asi všechno. Takže račte. Já ještě dovolím si jednu poznámku. Já si myslím, že pan Havlín se na nás dívá a že je dojatý. Děkujem. Takže na zdraví. Tak přenesme se v čase do roku 1936. A přestupujeme ještě, můžete ochutnat chleba, jsme napekli. A už fakt opravdu, tak to já zkusím.